Představujeme vám projekt Bydlení Brandýs, který se nachází nedaleko centra města Brandýs nad Labem v ulici Augustina Lukeše. Projekt je realizován ve 2 etapách, kdy první etapa je realizována formou osobního vlastnictví a je již skolaudována a byty jsou připraveny k nastěhování. Druhá etapa bude dokončena v roku 2025 v květnu a je prodávána formou družstevního vlastnictví. V první etapě nám zbývá ještě několik volných bytů k prodeji, tak se můžete přijít podívat. V projektu Bydlení Brandýs máme pro vás připraven i ukázkový vzorový byt. Ten navrhovali designéři z architektonického studia, kteří mohou interiér bytu navrhnout i vám. Byty v posledním podlaží nabízejí tyto krásné terasy. Brandýs nad Labem je klidné historické město, které leží na břehu řeky Labe, pouhých 7 minut jízdy autem od hlavního města Prahy. Ve městě je veškerá občanská vybavenost, bohatý kulturní a společenský život a blízkost přírody. V případě vašeho zájmu o prohlídku vzorového bytu a nebo i vámi předvybraného bytu v ceníku nás neváhejte kontaktovat.